Ráda bych vám představila výsledky projektu podpořeného technickou agenturou České republiky a z programu Prostředí pro život 6. Jenom bych ještě než budu pokračovat, ráda upozornila, že zde prezentované výsledky jsou pracovní. Na projektu se podílí tři výzkumné organizace: Výzkumný ústav odohospodářský TG Masaryka, Výzkumný ústav zemědělské techniky a Cenia. Projekt má dva hlavní cíle. Prvním z nich je na základě na základě testování na modelovém poloprovozním zařízení definovat podmínky, za kterých lze čistírny provozovat s nižšími emisemi a při současném nesnížení účinnosti čištění. A druhým cílem je měřením stanovit emise skleníkových plynů metanu a oxidu dusného na reálných čistírnách, na reálních čistírnách, komunálních odpadních vod, což bude dále podkladem pro stanovení emisních faktorů, ale k tomuto tématu vám po mém krátkém vstupu pak více řekne pan magistr Havránek. Měříme tedy emise přímých, emi nebo měříme emise skleníkových plynů z aktivačních nádrží čistíren odpadních vod čili z areovaných částí čistíren. Výběr čistíren, které, na které jsme vlastně v rámci tohoto projektu naštívili, zaměřujeme se tedy na čistírny s dvěma tisícemi a více ekvivalentními obyvateli. V České republice se vlastně nachází těchto čistíren více než 600 a jsou na nich čištěny, co do objemu dvě třetiny, dvě vod, odpadních vod. V průběhu června nebo od začátku června 23 až do dneška jsme provedli měření na 18 čistinách odpadních vod. A provedli, pardon, provedli jsme tam 20 měření na 18 čistírnách. Jedno z těchto měření bylo realizováno i jako 24-hodinové, abychom podchytili případné nějaké výkyvy v rámci toho denního cyklu, jako, jako je ranní a večerní špička. Tady jsem jenom připravila takovou mapku, kolik, kolik krajů jsme vlastně už naštívili. Měření jsme provedli v šesti krajích České republiky. A něco málo k principu měření. Měření je prováděno na hladině aktivační nádrže na komoře s otevřeným dnem, která je umístěna na plovácích a koncentrace plynů jsou měřeny kontinuálně fotoakustickým plynovým analyzátorem INOVA 1512. Do komory je vháněn vzduch sokolního okolního prostředí, čím se komora proplachuje a ze vstupu a výstupu z komory jsou odebírány vzorky a jsou hadičkou vedeny do analyzátoru, který současně analyzuje plyny oxid uhličitý, metan, oxid dusný, Amoniak a vody. Výstup, já nevím, jak moc dobře je to vidět, ale výstup z analyzátorů můžete vidět na tom obrázku. Princip měření je popsán i vlastně tady na tom schémátku, kde napravo je vháněna odpadní voda a ze spodu, ze spodu je přiváděn vzduch. Vzduch má vlastně v této areované části dvě základní funkce. Prvním z nich je, že udržuje kal ve vznosu. A druhou hlavní funkci je, že dodává kyslík mikroorganismů. A funguje tady ještě efekt, který, k efekt stripování, který vlastně z té areované nádrže vyhání ostatní plyny do okolí. Na vstupu a výstupu tedy měříme koncentrace a z rozdílů jsou potom následně počítány produkce emisí. Spolu s měřením jsou samozřejmě odebír a jsou sledovány ještě další parametry, jako je koncentrace rozpuštěného kyslíku, faktivaci teplota a pH. Odebíráme vzorky na na odtoku i přítoku do čistírny a také vzorky v aktivační směsi pro další chemické analýzy. Tak, teď už bych vám něco málo ráda řekla k výsledkům. Tabulky jsou doufám dobře vidět. A pokud se podíváme na průměrné emise jednotlivých plynů, měření vlastně provádíme většinou na dvou komorách a průměrné emise oxidu uhličitého se pohybují ve stovkách gramů na metr čtvereční za hodinu. A pokud se podíváme na ty nižší hodnoty v případě čistírny s označením je tady a tady, tak to bylo dáno odliš, pravděpodobně odlišným uspořádáním aktivace, kdy čistírna pracovala s oběhovou aktivací. V druhém případě u čistírny s označením N, a tady to bylo pravděpodobně dáno tím, že čistírna nepracovala v klasickém režimu, ale dvoulinková čistírna byla v provozu pouze na jednu linku, takže veškerý ten objem musela zpracovat jenom jedna linka. Průměrné emise metanu se pohybují v v desetinách gramů na metr čtvereční, na hodinu. A pokud se podíváme zase na nějaký nestandardní výsledek v případě čistírny, tamhle nahoře, s označením O, tak tady to bylo způsobeno tím, že čistírna pracovala s odlišným provozem v odlišných podmínkách, kdy měli vlastně sníženou denitrifikaci. Průměrné emise nebo záporné hodnoty oxidu dusného, které, které můžete vidět na těch výsledcích, byly dány tím, že v komoře, se v komoře byla nižší koncentrace oxidu dusného než v okolí, v, okolí, v okolí a ten vzduch vlastně tu komoru proplachuje. V zeleném rámečku jsou vidět průměrné hodnoty 24-hodinového měření, které jsme provedli letos, letos v létě. A můžete si povšimnout z výsledků, že ty hodnoty průměrných emisí se výrazně neliší od ostatních měření, které jsme prováděli v rámci několika hodin. Ráda bych vám předvedla výsledky toho z 24-hodinového měření a na tomto grafu je znázorněn vztah rozpuštěného kyslíku a produkce metanu. Ta oranžová linka nebo ta oranžová linka reprezentuje tedy produkce metanu v tom 24-hodinovém cyklu. Jeho hodnoty jsou uvedené na levo a Modré sloupce představují koncentraci rozpuštěného kyslíku s hodnotama uvedenýma na pravo. Lze si na tomto grafu povšimnout, že v zásadě produkce toho metanu v průběhu 24-hodinového cyklu se výrazně neliší. Jsou tam nějaké výstřely, ale ale v tom celkovém rozpětí časovém jsou v podstatě ty výsledky dost podobné. Co se týká těch píků u koncentrace rozpuštěného kyslíku, tak pokud se podíváte na časovou osu, bylo to v průběhu noci, kdy vlastně areáce stále probíhala asi ve stejném tempu, nebo ve tempu jako v průběhu celého dne, ale došlo tam ke snížení znečiště, organického znečištění, což je, což je, dáno právě tím nočním režimem. A na tomto grafu vidíme vztah mezi koncentrací rozpuštěného kyslíku a produkcí oxidu uhličitého. A zase oranžová linka představuje produkci oxidu uhličitého, modré sloupce představují koncentraci rozpuštěného kyslíku. Tady je ten průběh více dramatický, je tady jasně vlastně vidět ta funkce rozpuštění nebo ta té areace, která vlastně jak jak ovlivňuje ovlivňuje jak respiraci, tak i právě ten ta stripování a ta plynů z té aktivace. Na závěr bych chtěla tedy říct, že plyny jsou emitovány zejména právě v těch areovaných, areovaných nádržích. Funguje zde efekt stripování a pokud naše výsledky aplikujeme na, nějaká reálná, na nějakou reálnou čov, tak čistírnu, tak například na ploše aktivace o 100 m čtverečních může být vlastně za 24 hodin emitováno až stovky kilogramů oxidu uhličitého jednotky nebo stovky gramů až jednotky kilogramů metanu a desítky gramů až jednotky kilogramů oxidu dusného. A ještě bych chtěla zmínit, že v následujícím roce se budeme věnovat, věnovat měření opět na reálných komunálních čistírnách odpadních vod a bude také rovněž pokračovat pokus na modelovém poloprovozním zařízení. A to je z mé strany tady asi všechno. Já bych ráda předala slovo panu magistru Havránkovi z jeho částí prezentace. Děkuji vám za Děkuji, já budu... Já budu jenom velmi krátký, protože já jsem vlastně chtěl říct ten druhý důvod, k čemu my tohle všechno děláme. Asi víte, že tady existuje něco, k čemu se říká rámcová konvence o změně klimatu z roku 1992. A ta konvence, na rozdíl od toho, co si většina lidí myslí, tak neukládá žádnou redukci emisí skleníkových plynů, ale ukládá nám, aby jsme je měřili. A aby jsme je měřili co možná nejpřesnějc. A vlastně veškeré obory lidské činnosti jsou rozparcelovány do tzv. zdrojových kategorií. A jedna z těch zdrojových kategorií jsou emise skleníkových plynů ze zpracování odpadních vod. A to se ještě dělí na průmyslový a komunální, ale vlastně ta kategorie, která vlastně v rámci tady toho výzkumu chceme, chceme aktualizovat a zpřesnit, je kategorie 5D1, to znamená emise skleníkových plynů, zejména teda metanu ze zpracování a čištění komunálních odpadních vod. A tím, že ta metodika je metodika OSN, respektive IPCC, který dává ty konvenci k dispozici, tak ta metodika je šitá mustrem všem jako aby padla všem. To znamená, není moc specifická, co se týče dopodmínek čištění, klimatických podmínek a tak dále. A, e, ale umožňuje státům, který mají zájem a mají dostatečný odborný background a jsou schopní si vlastně vyvinout metodiku vlastní, tak e, aplikovat prostě nějaký postupy e, nebo country specific emisní faktory, a vlastně tu metodiku si vylepšit na takzvané týry. Je týr 1, týr 2, týr 3. A vlastně my v současné době Česká republika, což je část, za kterou jsem byl do nedávna, nebo jsem stále zodpovědný já, spočítáme tuhle zdrojovou kategorii přes týr jedničku. A my bychom vlastně z výsledků tady toho projektu chtěli tu metodiku aktualizovat nebo vylepšit, nebo udělat jakoby novou. Takže výstupem projektu bude i vlastně metodika pro výpočet národních emisí ze zpracování odpadních vod, která bude obsahovat country specific faktory. V rámci toho projektu plánujeme dělat i jako rekalkulaci časové řady, protože když už budeme vědět teď ty specifické emisní faktory, tak můžeme upravit celou časovou řadu a uh, bude taky sloužit vlastně jako nějaký dodatečný QAQC, quality control quality assurance mechanismus oproti té defaultní metodě třeba pro zpracování průmyslových vod. Takže to je asi všechno uh, vlastně my, my na té metodice zatím nezačali moc pracovat kromě nějaký trošku jako literární rešerže, protože vlastně my potřebujeme ty výsledky na to, aby jsme mohli tu metodiku vlastně zpracovat, což bude předmětem práce v příštím roce. Takže tady jenom za tu poslední část, kterou kolegyně, kterou kolegyně neřekla, tak asi bych tady skončil. Děkuju.